Hráčem utkání nezvolen Jindřich Staněk. Jindro, kvůli zranění jste si musel na ten první zápas za Slávy docela dlouho počkat a byl to dnes takový křest ohněm, protože to přece jenom bylo derby. Tak samozřejmě těžký zápas na start, na druhou stranu asi není lepší zápas si vybrat, než vlastně takhle začít, takže jenom škoda, že jsme to nezvládli do vítězství. Už jsem zmínil to zranění, jak jste se cítil na hřišti? Jo, musím říct, že vlastně už celý týden jsem se cítil dobře v tréninku, takže vůbec jsem to jakoby nevnímal, no. Těch situací tam dnes pro vás nebylo tolik, jak by se možná mohlo zdát, ale přece jenom co byl třeba ten nejtěžší moment? Těžko říct, tak nějaký závary tam měly, samozřejmě musíte furt držet tu hlavu nastavenou, že ta střela přijde, dneska nepřišla, myslím, že z obou stran, takže těžký zápas pro golmany na hlavu, protože ta nějaká situace mohla přijít a museli jste být ready, takže myslím si, že ta remíza bohužel pro nás, ale asi je to spravedlivý. Přesto čisté konto, asi lepší start jste si ani nemohl představovat. Tak lepší start by byl, kdybychom vyhráli 0-1, ale jo, beru to a pořád jsme na dostřel, takže ten bod asi nakonec bereme. Díky moc. Díky.